Michale, tak dneska infarktové derby po bezbrankovém poločase vítězství 3-2 v 9 lidech. Jak to utkání hodnotíš? Uspali jsme první poločas, začali jsme na 23. minuty. My jsme tomu soupeřovi teďka hodnotili svoji hru, takže už jsme se musí způsobili. Když jsme na začátku hráli naplno, tak jsme dali určitě gol a hrálo by se nám líp. A pak stejně byl rozhodlý zápas, v podstatě vedeme 2-0. Červené karty, jedna byla zbytečná, jedna byla 100%, jedna nevím přesně, jestli byla nebo nebyla. To nechci hodit. Já jsem daleko, hráči říkali, že byla přísná, taky jsem myslel, že byla přísná. Tak to posoudili. Pak máme zraněný Vénička. A když říkal pravdu, už jsem pak, když jsem viděl, že Kolář venku nemůže hrát, a pak jsem viděl Michala Martince, že by byl učený za ten nakářský zákon, když jsem v tu chvíli přemýšlel, tak postavím Boskovice na stopu. Boskovice na stopu, jako z doma. Boskovice má na stopu. Tak jsme vyhráli, pán za chvíli. No. Byly zápasy pro lidi, nevím, jestli pro trenéry. No. Střelecké dispozice Michala Šenka, dneska opět 2 góly, Honza Doležel taky gól, s útočnou činností asi jsi spokojený tady s těmito hráči, protože ti svým pohybem pořád prostě na ty soupeře platí. Šenk dobrý celý zápas, Doležel první zápas prospal, první poločas Doležel nebyl dobrý. Pak nakonec dostal z druhý den, co začal jezdit, vymyslil na cvičení, ale pak už byl Doležel, tak jednou znám a jednou uznávám. Potom vlastně v tom oslabení Macík se vysunul dopředu, takže tam to bylo hodně nebezpečné. Myslím si, že třeba Kuba Šplíkal společně s Davidem Jurem, že tam tu obranu docela drželi i s těmi dalšími hráči. Macík, výborný hráč. Kuba se odskákal, takový zápas v životě ještě nehrál. A je to dobrý, že při na zápasech roste. A i ten tým se roste, když prostě je schopný vyhrát 9 lidech, to potřebuje bys to pamatovat. Takže prostě tohle v sobě nechali a když se pak na tom place nebude se dařit, tak na to si vzpomenout a v tom je najít sílu. Jo. Takže to hodnotím jako velice pozitivně. Díky, jak ta bodová série pokračuje. Děkuji.